Centrum pro osoby se sluchovým postižením se otevřelo veřejnosti. Poskytujeme kompenzační pomůcky našim klientům, takže vlastně to, co nabízíme, proč, o co si sem vlastně ty naši klienti mohou přijít, půjčit budíček třeba, vyzkoušet si ho, než si ho třeba zakoupí, nebo mají svůj rozbitý, mají ho v opravě, takže my jim můžeme půjčit třeba na 14 dní, než ten jejich vlastně bude opravený. Sluchově postižení občané přímo v centru reálně zkoušeli nejrůznější sluchadla a další technické vymoženosti. Jak to na vás působí? Už jste to vyzkoušela, tenhle ten přístroj? No je to zajímavý, no. Je to zajímavý. Já mám tu lesbičku podobnou, že mě to taky jde přepnout přímo do ucha. Ono je to právě že o tom, že se využívá ten obecný princip, aby vám to v tom sluchadle šlo, ale jinak tady ten vzdálený mikrofon, to je ta technologie Roger, která to zprostředkuje. Dny otevřených dveří pořádá Hradecké centrum pro osoby se sluchovým postižením pravidelně, a to jednou ročně.